Přátelé, máme tady FIF pozitivního kocourka pana Šlapetku srdíčkového dědečka Bezubého. Ale nebojte se, odchytit ho ve výběhu na kontrolu není jednoduché, ale ve finále na vyšetřovacím stole je docela dobře ovladatelný. Úplně. Přibral nám. Úplně změna, že? Úplně ovladatelný na stolu. Úplně ovladatelný. Sám drží, sám kouká, líbí se mu to, ale hysterická scéna před tím, než ho přineseme na stůl. Je úžasný, krásný a nádherný kocourek. Míšo, zavazíš mi, abych procházela podle toho, jak on se bude točit. Ani překážet neumí, Míšo. Tak, co ke kocourkovi říct? Má výrazné neurologické potíže, trpí na zácpy. V minulosti jsme řešili jeden drastický zánět močového měchýře. A já jsem chtěla říct, já mám každou chvilku telefon, takže strejda Míša ten telefon vezme za mě. Přátelé, je to úžasný kočičí kluk, uvidíme, jak mu bude zdravíčko sloužit. V minulosti tady měl ještě kolegyňku paní Šlapetkovou, ženošku svoji, která odešla pro nádorové onemocnění ouška do nebíčka. A pan Šlapetka tady bydlí, prostě nějakým způsobem tady bivakuje ve výběhu. Je to podivín, je to kočičí podivín, protože to jsme si říkali o tom, jak se chová na stole, jak se chová ve výběhu a tak dále. Nemá moc možností v tom výběhu natáčet videjka, ale něco si nafotíme, natočíme z výběhu. Paní doktorka bude kontrolovat střívka, rozhodne si, jestli chce krve. Za mě asi krvičky nebudou kvůli tomu, že šel s váhou nahoru a baští, ale třeba jo, rozhodne o tom Verunka, podívá se, kde naposledy ty krvičky byly a tak dále. Tak, samozřejmě načicháváme, jestli tam není nějaký, že? To je taková klasika veterinární, jestli tam není nějaký bubák. Kvasinky. Tak. A proběhne kontrola, bude asi zavodnění kožíšku podle toho, jak to bude. A laktulovska, že jo, asi taky asi bude na tu zácku. Tak, a já jdu pro laktulovsku, vy se mějte krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.